Některé děti vyrostou v rodině, kde rodiče mají mezi sebou časté napětí nebo konflikty. A tohle dítě, protože má rádo oba dva rodiče a chce si zajistit vlastně klid a bezpečí, tak má tendenci hledat způsoby, jak ty dva rodiče, kteří jsou vlastně v konfliktu a tím pádem vlastně jsou nějak od sebe vzdálení a nepasuje to, tak hledá způsoby, jak ty dva k sobě přiblížit a jak vytvořit vlastně nějaký prostor bezpečí. Jsou to takový diplomati, kteří vlastně mají pochopení pro obě ty strany a hledají způsoby, jak vždycky najít řešení, jak se vždycky domluvit. A jsou vlastně víc přijímající než jiné typy. A to z toho důvodu, že oni opravdu se na ty věci dokážou dívat z toho úhlu pohledu i toho jednoho, i toho druhého. A proto pro ně vlastně dává smysl najít nějaké řešení, který pro oba dva bude fajn. Což samozřejmě není špatná vlastnost. Naopak je velice užitečný, když jste schopní hledat dobrá řešení pro všechny. Jo, je to výborná vlastnost. Jenom je potřeba dát si pozor na to, abyste v tom nevyplýtvali příliš mnoho svojí energie. A hlavně, abyste nezapomínali, že se v tom taky musíte cítit dobře vy, aby to bylo i pro vás dobrý. Protože děti, diplomaté, tak mají tendenci vlastně zapomínat na sebe. No jo, oni se hodně snaží o to usmíření. Takže zkuste to prozkoumat, jestli tohle taky třeba někdy neděláte. No, jestli se nesnažíte o blaho celé skupiny a zapomínáte na sebe.